Milí diváci, v následujících minutách můžete sledovat aktuality z Hodonína. Pravidelný magazín právě začíná. Českému lázeňství nastaly v tomto roce těžké časy. Městské lázně v Hodoníně přesto zahájily sezónu optimisticky a navíc chystají velké investice. Rekordní propad postihl na začátku roku České lázně. Nevyhnul se ani Hodonínu, kde zaznamenali 44% úbytek pacientů, kterým pobyty hradí zdravotní pojišťovny. Samoplátci nejsou schopni tento výpadek kompenzovat, takže tržby jsou oproti minulému roku nižší o 22%. Zahájení sezony v lázních přesto nebylo pesimistické. Intenzivně jednáme se zástupci zdravotních pojišťoven. Musíme říct, že zdravotní pojišťovny jsou nakloněni tomu systému léčení v lázních, protože oni dobře vědí, že pokud ty finance vynaloží v lázních, že je nebudou muset vynakládat v jiných segmentech zdravotní péče. Lázně už loni snížili stav o 21 zaměstnanců. Letos by podle ředitele Milana Sýkory nemělo následovat žádné výrazné propouštění. Pracuje tu kolem 150 lidí. Další pacienty by měla přinést i novinka, kterou se snaží v Hodoníně letos zavést. My jsme jedno patro upravili pro takzvané překlady z lůžka na lůžko, to znamená pacient, který je v nemocnici odoperován, si nějaký čas poleží v nemocnici zhruba 7 až 10 dní a potom je možné tohoto pacienta buď rehabilitovat v rehabilitačním ústavu, v odborném léčebném ústavu nebo v lázních. Lázně se možná v příštích letech výrazně rozrostou. Nový pavilon, který tu chtějí vybudovat, měl být původně určený pro wellness, teď ale počítá s léčebnými pobyty. Budova by zároveň areál uzavřela a oddělila od silnice. Nebyla by tam žádná lůžka. Mělo by to tu výhodu, že bychom jednak mohli nabídnout pacientům ze zdravotního pojištění, ale i samoplátcům. Nový pavilon by přinesl také pracovní místa. Projekt ale předpokládá náklady ve výši 102 milionů korun. Lázně žádají o podporu ze strukturálních fondů. Zbytek by zřejmě musel doplatit jejich majitel, tedy město Hodonín. Policisté a hasiči z Hodonínska v minulých dnech pátrali po třech lidech, kteří zmizeli mezi břehy Moravy. Dva muže a holčičku zatím bohužel nedokázali najít ani profesionální potápěči. Tříčlenná osádka sjížděla řeku Moravu ve středu 1. května. Dva dospělí muži a šestiletá dcera jednoho z nich ovšem nedorazili na dohodnuté místo. Jejich mobilní telefony byly hluché a tak už ve středu večer zahájili policisté pátrání. Sami uvádějí jako nejpravděpodobnější důvod zmizení tří obyvatel Rohatce a Petrova utonutí. Na místo vyrazili jak policisté, tak hasiči, kteří už od toho večera pátrali. Pátrání potom pokračovalo i v následujících dnech, kdy se do pátrání zapojili i dobrovolní hasiči. Měli jsme na místě zhruba 40 osob, kteří prováděli pátrání jak kolem břehu, tak ve vodě i pod hladinou. Přijeli na místo i policejní potápěči, kteří prohledávali naplaveniny v okolí inkriminovaného místa. Koryto řeky široké několik desítek metrů a dlouhé několik kilometrů prohledávalo už ve čtvrtek 5 člunů. Další lidé chodili podél břehu. Hlídka s dalekohledem stála i na mostě přes Moravu u Rohatce. Pohřešované však neobjevili potápěči ani vrtulník s termovizí. Našli za to jejich převrácenou loďku a dětskou záchrannou vestu. Tyto věci objevili právě na osypaných březích. Toto místo nám označil také jeden ze svědků. Provádíme nejrozsáhlejší pátrání, zaměřujeme se především na tuto lokalitu a bude pokračovat i v následujících dnech pátrání právě na tomto místě. Policisté chtějí nadále prohledávat řeku Moravu až po Hodonín. Pokud jim to dovolí počasí a množství vody v korytě, nasadí větší počet záchranářů. Vzhledem k dlouhé době od pravděpodobné tragédie se ale zvětšuje i plocha, kterou musí kontrolovat. Pátrání zahájili už i za Hodonínským jezem. Několik uplynulých dnů patřilo v Hodoníně jarnímu pokračování festivalu alternativní kultury Soulfly. V jeho programu byly koncerty, filmová představení, happeningy, workshopy, výstava a dokonce i modlitba. Koncert Hodonínské industriální filharmonie uzavřel pestrý program nízkorozpočtového alternativního festivalu Soulfly. Netradiční hudební těleso vzniklo loni. Jeho členové nemusí ovládat žádný nástroj, ale za to musí mít dost trpělivosti a muzikantského cítění, aby podle partitury vyluzovali zvuky z běžných průmyslových výrobků, jako jsou květináče nebo prázdné lahve. Hlavním autorem skladeb a zároveň dirigentem souboru je Petr Vaculovič. Vzniká to v drtivé většině případů ve vlaku. Vždycky, když jedu vlakem, já jako vlastník sítěvé jízdenky vždycky jedu vlakem a ve vlaku
to píšu, protože tam je na to právě ten žádoucí klid, který samozřejmě mám i doma, ale tam je zase moc velký, takže v tom vlaku je to ideální. Orchestr provedl několik nových i starších skladeb. Zatímco při jejich interpretaci byli hráči svázaní notami a takty, vyřádit se mohli během úvodní a závěrečné improvizace. Ty naše notičky jsou vlastně notičkami speciálními, je to speciální zjednodušená notace, kterou jsme si vymysleli speciálně pro ten účel teda provozu této filharmonie. Jsou to vlastně asi 4 nebo 5 znaků, které označují různé způsoby hry něčeho na něco. Jeden třeba označuje úder, druhý označuje tření jednoho nástroje, druhý třetí označuje, dejme tomu, nějaký důraz a tak podobně. Orchestr určitě nevystupuje jen v Hodoníně. Chystá se vyrazit na turné do Prahy, pokud ovšem sežene dirigent peníze na vlak, což jsou jediné náklady, které zcela neprofesionální hudební těleso má. Petr Vaculovič je nejen zakladatelem orchestru, ale také duší festivalu Soulfly. Letos se v jeho rámci konaly velmi rozličné akce, třeba poetický výlet do Velké nad Veličkou s autorským čtením, tvůrčí díl na spletením ošatek nebo výstava obrazů a fotografií. Alternativní festival určitě nebyl určený pro velké množství diváků. Při jeho akcích často převažovali početně účinkující nad návštěvníky. Úspěšnost toho festivalu tohoto druhu není zase až tak úplně jaksi charakterizována tím třeba, jaké davy přijdou nebo kolik přijde lidí. Úspěšnost toho festivalu spočívá v tom, jak silné si z toho odnáší jednotliví lidé dojmy. Připravuje se už podzimní říjnové pokračování festivalu Soulfly. Hlavním bodem programu by mělo být oratorium pro metalovou kapelu a orchestr. Zprávy z Hodonínska končí. Užijte si zbytek dne. Já se těším na viděnou příště.